Ahoj lidi, můžete si ušetřit délku života tím, že se poslechnete, co vám chci říct na začátku videa a nemusíte se nudit u zbytečně nudného informačního videa, který přijde po tomhle. Protože všechno, co vám teď řeknu, je vlastně obsah celého tohohle informačního videa. Chtěl bych se vás tímto zeptat, co byste chtěli, abych mohl natočit. Můžu natočit nějaký, jak získat zdarma CSGO skiny, ano zdarma, a mám jich pár připravených na nějakých stránek a myslím, že to opravdu fungují. Nebo něco z Hearthstoneu, jak třeba vydělat na Hearthstoneu, nebo vás naučit tak výhodně tradovat s CSGO věcmi a dostat se třeba from nothing to knife, neboli z ničeho k něčemu. A můžete začínat třeba s 20 centovou věcí a můžete skončit třeba se 100 eurovým knifem. Nebo nějaké CSGO mapy, workshop, nebo iMapy, nebo úplně nějakou jinou hru, kterou jsme ještě neřekli, tak nám stačí vlastně napsat. To je celá informačka a užijte se videa. Takže ahoj lidi, vítejte u dalšího videa, já jsem Chrissy, já jsem tady s Melounem. Čus. A chtěli bychom vám něco říct, nějakou informačku takovou zase. Chtěli bychom se vás zeptat, co bychom mohli natáčet, jakoby jestli nějaký, jak získat nějaký CSGO skiny, nebo něco z Hearthstoneu, nebo něco z Nostailu, nebo něco z CSK. Z CSK teďka připravujeme to, jak vlastně jakoby nějaký nejlepší momenty. Ace a takhle různě prostě. Nějaký ninja diffuze a takhle. Takže to máme a chtěli bychom vám poděkovat za to, že vlastně za jeden den jsme dosáhli 18 odběratelů. A 1000 zhlídnutí. No, takže to je... Nechápu, ale děkuju. Tak jo, tak děkujeme za odpověď a ahoj.